Trať mezi pražskou železniční křižovatkou Balabenka a Horními Počernicemi, respektive Satalicemi, si rekonstrukci žádala již delší dobu. Tato trať je totiž velmi vytížená příměstskou dopravou. Součástí této rekonstrukce byla i kompletní přestavba stanice Praha Vysočany, k tomu ale až později. Na celém úseku trati byl vyměněn železniční spodek i svršek a zároveň zde bylo instalováno nové zabezpečovací zařízení řízené dálkově. V rámci rekonstrukce byla i zahájena výstavba nové zastávky Praha Rajská zahrada v blízkosti stejnojmenné stanice metra. Začněme nádražní budovou ve Vysočanech. Ta byla dlouhodobě ve špatném stavu, což tak nějak nemůžeme popřít. Proč se ale místo zbourání raději neinvestovalo do rekonstrukce této unikátní výpravní budovy? To zůstává doteď otázkou. Nyní se ale více do detailu podívejme na již zmíněnou zastávku Praha Rajská zahrada. Tato zastávka bude na poměrně dobrém místě a pomůže jak lidem z Prahy, tak z vesnic okolo ní. Její stavbu si mezi sebou rozdělila Správa železnic, která postavila nástupiště, a Praha, která postaví lávku, po které se budou cestující na nástupiště dostávat. Teď ke kritice. Zatímco totiž Správa železnic již téměř dokončila stavbu nástupišť, začala teprve Praha v anketě mezi občany vybírat barvu lávky. Což je poměrně absurdní, protože barvu lávky by měl vybírat architekt již tak výrazné stanice metra. To ale dokončení celé zastávky odkládá pravděpodobně až na rok 2023. Jinak ale tato rekonstrukce přinesla tratím do Lysé nad Labem a Turnova jedině prospěch, což je fajn.